dostal cenu pro mladé vědce a obdržel ji z rukou laureáta Nobelovy ceny za chemii. Jezdí do laboratoří v Německu nebo ve Francii, primárně je ale výzkumníkem v brněnském CEJTECu. Řeč je o Zdeňku Farkovi, který je teď hostem našeho vysílání. Pěkné odpoledne. Dobrý den. Vy se věnujete nanobiotechnologii. Co to je? Jedná se o takovou kombinaci dvou přístupů. Jak ji slyšíte, je tam nano a bio. My kombinujeme využití nanočástic, ale na rozdíl od těch klasických nanotechnologů, my k tomu přidáváme nějaké další ty bioprvky, typicky třeba protilátky, kde protilátka je takový speciální protein a on je schopný specificky rozpoznávat nějaké další jiné proteiny. A my právě využijeme schopnosti těch nanočástic a zároveň schopnosti těch protilátek a díky tomu vyvíjíme moderní detekční metody. Já jsem si našla, že vy třeba pracujete na prototypu přístroje, který kontroluje potraviny. Co v těch potravinách hledáte? My hledáme salmonelu, což je velmi významný patogen a zároveň je důležité jej detekovat v nízkých koncentracích a také rychle. Současné metody většinou trvají 1 až 2 dny celá ta analýza. Naším přístupem jsme schopni detekovat salmonelu mnohem rychleji, teoreticky za nějakých 10 až 30 minut. Naším cílem není nahradit ty standardní kultivační metody, ale spíše působit jako metoda doplňková, takže třeba na hranicích by celníci mohli mít náš přístroj, mohli by udělat nějaký předběžný screening a potom na základě toho posílat ty další vzorky pro ty analýzy kultivační. Takže to je i velice aktuální v souvislosti s tím, co jsme zažili v posledních několika měsících s dovozem masa ze zahraničí. Jak na tom ten přístroj teď je? Je to něco, co už třeba v dohledné době bude moci začít fungovat, nebo se opravdu furt bavíme jen o prototypu? V současné době se bavíme o fázi takzvaného funkčního vzorku. Znamená, všechno nám funguje v laboratorních podmínkách. Probíhají nějaká jednání s firmami, ale ono není to tak jednoduché, jak by se na první pohled mohlo zdát. Jednání s firmami probíhají relativně dlouho, ale k nějaké bližší komercionalizaci se teprve ještě musíme přiblížit. Vy se kromě toho věnujete ještě dalšímu výzkumu, a to výzkumu látek, které jsou přítomny v těle, kde bují nádory. Jak tohle jde dohromady právě s tou salmonelou a nádorové bují? Ono to jde dohromady právě v oblasti té nanobiotechnologie, kde my právě používáme protilátky a ta naše detekční metoda, pokud máme protilátku, která specificky dokáže zachytit salmonelu, tak jsme schopni detekovat salmonelu, ale my jsme schopni tu protilátku nahradit za víceméně jakoukoliv jinou a jsme schopni detekovat cokoliv jiného. Takže právě ve spolupráci se skupinou v Regensburgu my pracujeme na detekci rakovinného markeru prostatický specifický antigen, který se vyskytuje v krvi v relativně malých množstvích a právě jeho přítomnost umožní lékařům zjistit, že rakovina probíhá a umožní zahájit léčbu dříve, než by čekali, až se projeví nějaký vznik toho nádoru. Vy tady jezdíte za kolegy do Regensburgu, zmínila jsem i Francii. Máte třeba zkušenost ještě z dalších zahraničních laboratoří? Ne, jenom Německo a právě se chystám do Francie. Jaké zkušenosti jste si přivezl sem zpátky do CEJTECu? Ono, ta laboratoř pracuje ve velmi podobném stylu jako naše, což je velmi přínosné z hlediska toho samotného výzkumu. Německo je celkem podobné České republice, ale určitě je to super, hlavně z hlediska jazykových znalostí. V Německu mi všichni strašně dobře anglicky, takže paradoxně mé stáže v Německu mě umožnili zlepšit angličtinu opravdu hodně. Snažím se také zlepšovat němčinu, ale opravdu hlavně ta angličtina. A je to další jiný pohled na práci té univerzity, takže určitě bych doporučil studentům, aby se podívali i na nějaká zahraniční pracoviště. Jak dobře probíhá právě ta spolupráce mezi jednotlivými výzkumnými centry? Obzvlášť, že třeba pracujete na podobných projektech. Není tam, dá se říct, rivalita, kdo s tím přijde dřív, nebo naopak tady spolupracujete? Ono, řekl bych, že probíhá zároveň i rivalita, i spolupráce. Například tady ta spolupráce s Regensburgem, se skupinou doktora Gorise, to je opravdu ideální v tom, že každý jsme specialisté na ten náš podobor a tím, že to dáme dohromady, tak dokážeme skloubit ty naše znalosti a řekl bych, že víceméně v tomto případě to vůbec není rivalita, je to opravdu kooperace, ale samozřejmě celé to vědecké působení svým způsobem je rivalita. Jaké to bylo setkat se s někým, kdo má v obýváku Nobelovu cenu? Bylo to úžasné. Opravdu vlastně celá ta akce pořádaná na francouzském velvyslanectví byla pořádána na opravdu vynikající úrovni. Bylo tam několik laureátů s Nobelovými cenami.
Oni měli samozřejmě relativně hodně svého zařizování, takže jsem s každým promluvil opravdu jenom velmi stručně, ale i tak to byla opravdu vynikající příležitost. Možná řekněte konkrétně, co za chemika to bylo, kdo vám předával tu cenu? Předával mi cenu Jean-Marie Len, což je francouzský chemik, on se zabývá supramolekulární chemií, takže z hlediska mého oboru je to relativně vzdálenější, ale opravdu i jeho výzkum má význam v té biooblasti. Zároveň on mě pozval potom na konferenci, kterou pořádali ve Francii, ve Štrasburku, kde jsme se setkali ještě jednou. Takže z tohoto hlediska to bylo opravdu perfektní, ale obávám se, že z hlediska nějakých bližších spoluprací to pro nás není takový ten dostatečný překryv, abychom mohli pracovat na stejném tématu. Říkal jste ale, že tam bylo více laureátů Nobelovy ceny za chemii. Je tam někdo, kdo je třeba vaším profesním vzorem? Ono, tady z těchto, v tomto případě to byli vlastně studenti toho Jean-Marie Léna, kteří vlastně tam přímo student Jean-Marie Léna dostal také Nobelovu cenu a mám pocit, že pak jeho student ještě také Nobelovu cenu, ale možná tam bylo ob jednoho studenta, to si nejsem úplně stoprocentně jistý, takže my se všichni zabývají vlastně tím podobným tématem. Je cena pro mladé vědce tím prvním stupněm a je třeba Nobelova cena právě něco, kam byste rád mířil? Ano, samozřejmě každý vědec by rád získal Nobelovu cenu, ale myslím si, že není cílem myslet konkrétně na ty ceny, je potřeba spíše se zaměřit na tu práci a samozřejmě je potřeba se o ty ceny aktivně nějakým způsobem zajímat. Většinou ty ceny nepřijdou za vámi sami, musíte se hlásit a tak dále, ale na druhou stranu opravdu důležitější je to, co uděláte a ta cena je až vedlejší produkt toho dobrého výsledku. Vy jste dnes obdržel ještě jednu cenu, bronzovou medaili od Masarykovy univerzity. Možná jste i jedním z těch mladších oceněných. Co pro vás znamená právě to? Pro mě znamená především to, že Masarykova univerzita opravdu ocenila to, že jsem pro ní přínosný, což si velmi vážím. A také doufám, že třeba v budoucnu bych se mohl podílet na Masarykově, potom na výuce v rámci Masarykovy univerzity a tak dále. Říkám si, že třeba je to takový první krok. Byl jste se podívat i dnes dopoledne na fakultách, nebo konkrétně na Přírodovědecké fakultě, jak to tam vypadá? A konkrétně na Přírodovědecké fakultě jsem se nebyl podívat. Já mám relativně nabitý program. Konkrétně já jsem teď na dvouměsíční stáži právě v tom Regensburgu. Ve čtvrtek jsem se vrátil a zítra zase jedu zpět do Regensburgu. Takže jsem si spíše užíval, že můžu být půl den doma a jel jsem potom rovnou až na předávání. Tak my vám moc přejeme, ať se vám i nadále daří ve vašem výzkumu a ať se vám podaří jednou tu Nobelovu cenu získat. Já moc děkuju a děkuju za pozvání.